odetchni a běžíš. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Pojďte kluci sem, pomalu. Tak, zastavit, zastavit. Čupnout, čupnout. Tak, dát na vlajku na zem. Té makety, já jsem velmi rád, že vznikla, já za to velmi děkuji zbrojovce, že dokázala takto vizualizovat ten náš společný sen. Já doufám jen, že nám během 3 let povyroste, nebo 4 let povyroste, tak aby v roce 2021 se tady hrálo. Já vím, že to vypadá dlouho, ale ono teď se děje celá řada kroků, které nejsou vidět. Připravuje se projektová dokumentace, připravují se všechny žádosti o dotace, abychom to nemuseli táhnout jen z vlastních zdrojů, ze zdrojů města, ale abychom dokázali dosáhnout případně i na finance z jiných, buď národních, ale i řekněme, evropských fondů.